Maminko, ty hračky mě už nudí. Nemám se s čím hrát. Neboj se, Ježíšek ti určitě něco hezkýho přinese. Takže to musím čekat až do Vánoc. Taky máte děti, které většina hraček po krátké době omrzí? Pořád by chtěli něco nového a staré hračky vám jen zabírají prostor? Dnes vám představíme řešení v podobě nikoli nakupování, nýbrž půjčování si hraček. Tuto službu na bázi jakéhosi předplatného totiž nabízí online půjčovna hraček Toys & Stories a celé to funguje docela jednoduše. Ze všeho nejdřív si vyberete jednu ze tří úrovní předplatného, kterých cena se při roční platbě pohybuje od 399 do 959 korun měsíčně. Poté přejdete do katalogu hraček, kde si podobně jako v běžných e-shopech vyklikáte ty, o které máte zájem. Čím vyšší předplatné máte, tím více si toho můžete na jeden zátah vypůjčit. Každá hračka má v katalogu uvedenou svou hodnotu a rozhodující je celková hodnota vypůjčených hraček. Při nejnižším předplatném si můžete vypůjčit hračky v celkové hodnotě 3000 korun, přitom nejvyšším je to až 9600. Každopádně, hraček jsou v katalogu stovky a jejich hodnota se ve většině případů pohybuje v řádu několika stovek korun, takže ani s nejnižším předplatným se nebudete muset příliš omezovat. Máte vybráno? Výborně! Už jen počkat na kurýra s hračkama nebo si je vyzvednout v zásilkovně a můžete se těšit na ty dětské oči plné radosti, když si budou hračky rozbalovat. Později, když už vaše děti omrzí, pošlete je přes zásilkovnu zpátky a můžete si vybrat další. Standardně je součástí předplatného výměna hraček jednou za měsíc, no můžete si je samozřejmě nechat i déle. A stejně tak je můžete vyměnit i dřív, kdybyste se třeba při jejich výběru skutečně úplně sekli. A jo, vím, co si teď říkáte. Co když dítěti přiroste hračka k srdci natolik, že se jí nebude chtít vzdát? I na to se myslelo. A hračku si v takovém případě můžete za férovou cenu odkoupit. Co se týká bezpečnosti a spolehlivosti, hračky se po každém turnusu pečlivě kontrolují, čistí a dezinfikují. No a v oběhu tak zůstávají vždy jen ty bezpečné a v dobrém stavu. Vůbec se tedy nemusíte bát, že by vám v balíku přišlo něco polorozpadlého. S běžným opotřebením hraček se samozřejmě počítá a stane-li se, že hračku třeba zrovna vaše dítě rozbije anebo ztratí, společnost se s vámi domluví na férové kompenzaci. Z mého pohledu se tedy jedná o skutečně zajímavý koncept. Děti mají možnost hrát si každý měsíc něčím novým a vy se nemusíte stresovat při nákupu hraček, kdyby děti nejraději naházely do košíku úplně všechno. Také je to super projekt i z pohledu dnes tak často vzpomínané ekologie a udržitelnosti a v neposlední řadě je tam i rozměr pomáhání. Za každých 10 zákazníků totiž dostane jedna maminka v tíživé životní situaci předplatné zdarma. To je od nás na dnes úplně všechno. Více informací o online půjčovně hraček Toys & Stories najdete dole v popisku videa. Já vám děkuji za pozornost a těším se na vás zase někdy příště. Ahojte. Modrý koník.cz. Web, kde si maminky pomáhají.